vyrobena v roce 1966 ukrajinský strojňák v Martině, původně nesla označení právě jako lokomotiva T444.1 034. Ale v roce 1974 prošla rekonstrukcí, při níž byl parní generátor nahrazen balastem a lokomotiva byla přeznačena na T444.0 298. Poté se zvedla Tak a naší karkulku si uklidíme zpátky na paprsech, tak aby jsme si mohli vytáhnout další stroj na točnu. No, pojďme se společně pohlednout za událostmi roku 1979 za doprovodu hitem Numb od americké rockové kapely Linkin Park. Hned první den roku sevřelo Československo mráz. V noci na 1. ledna roku 1979 spadla teplota o 30 stupňů až na mrazivých -15. Zamrzlo uhlí u elektráren i ve vagónech, zamrzly výhybky, praskaly koleje, doprava se zastavila a přívaly sněhu okromily města. S následky se země potýkal téměř měsíc. Asi jen školáci se radovali. Měli totiž pohelné prázdniny. 1. dubna byl v Československu zaveden pravidelný letní čas a ve světě odstartoval první závod Rallye Paris-Dakar a v Pensylvánii došlo k první nehodě jaderné elektrárny na světě. Důvodem vzniku nové řady T466.0 byl nedostatek lehkých motorových lokomotiv středního výkonu. Byla potřeba nahradit dosluhující parní lokomotivy a vyplnit mezeru mezi lehkou T444.1 karkulkami a těžšími T478.1. Zároveň musely být zachovány vytápění osobních vlaků. Požadovaný výkon 1200 koní ale nebylo možné dosáhnout tehdy dostupnými tuzemskými nízkootáčkovými motory. Nepovedlo se ani původní řešení s hydrodynamickým přenosem výkonu a novým motorem ČKD. Naráželi totiž na hmotnostní konstrukční limity.
Proto se přistoupilo k elektrickému přenosu výkonu. V roce 1965 byla zakoupena licence na francouzský motor Pilštik, který se osvědčil u francouzských železnic. Prototyp lokomotivy T466.0 byl v roce 1971 a o rok později následovala ověřovací série 25 kusů. Výroba v dončanských strojnách Martiné pokračovala až do roku 1979, kdy licence na francouzský motor vypršela. Celkem zde vzniklo 304 lokomotiv pro ČSD i průmysl. Původně ČSD plánovali stovky kusů, ale výroba narážela na problémy. Licenční poplatky ve francouzských francích a nákup rakouských spojek udělali z těchto strojů nejdražší lokomotivy ČSD. Jedna vyšla přibližně na 3 750 000 československých korun. Lokomotiva má kapotové uspořádání, 2 smíšené kapoty po stranách věžové kabiny. Motor Pilštik je spojen se stejnosměrným generátorem, který napájí 4 trakční motory, po jednom na každé nápravě. Maximální rychlost je 100 km za hodinu a přezdívku Pilštik dostala právě podle svého motoru. Přesto tyto stroje splnily svůj účel. Definitivně vytlačily parní lokomotivy a objevily se na všech typech výkonů. Strojvedoucí je měli v oblibě pro dobrý výhled z kabiny, svižné rozjezdy a slušné jízdní vlastnosti. Dílenský personál už tak nadšený nebyl. Údržba nebyla snadná a náhradní díly byly nedostatkové zboží. Po 20 letech provozu se začaly projevovat nevýhody, vysoká spotřeba paliva a hlavně nedostatek atypických náhradních dílů. Nastala otázka, co dál s těmito relativně moderními, ale drahými stroji. V Česku bylo v 90. letech představeno 60 lokomotiv na řadu 714, která sloužila hlavně u osobních vlaků lehké stavby. Řada 714 byla poslední lokomotivní řadou, která opustila brány pražské lokomotivky ČKD. Na Slovensku vznikla modernější a úspěšnější řada 736. A natočně můžete obdivovat lokomotivu T466-254 vyrobenou v Martinné v roce 1979. Svojí TBS vykonala 6.4. roku 79 na trati Žilina-Považská Bystrica. Lokomotiva prožila celý život v depu Žilina, kde byla v roce 2000 poslána do železničního důchodu. O rok později byla zařazena do sbírek muzejno-dokumentačního centra, následně přesunuta do depa Vrůtky, kde započala její oprava. V roce 2006 se stěhuje do současného působiště depa Poprad, kde členové klubu železničních historických vozidel Poprad dokončili její opravu a v roce 2007 se lokomotiva opět rozjela vlastní silou a od té doby si užívá aktivního železničního důchodu. Takže velký potlesk pro přátelé ze Slovenska a jejich Pilštika. No a my se přesuneme pomaličku do roku 1978 za doprovodu Will Rock You od legendární rockové kapely Queen, která se hraje na stadionech po celém světě. No a co se tehdy událo? V dubnu roku 1978 postihlo Banskou Bystrici zemětřesení. Pod výhruškou odpálení bomby bylo uneseno letadlo na pravidelné lince Praha-Brno, které přistálo na letišti ve Frankfurtu. Proběhly 2 volby nového papeže. Do úřadu byl zvolen Jan Pavel I., který byl ale úřadu pouze 33 dní a nahradil ho Jan Pavel II.
Samozřejmě tuto řadu už jsem vám představil. Takže asi netřeba znovu o ní něco dále říkat, ale pojďme si blíže představit konkrétní lokomotivu. T466.0502. Byla vyrobena v roce 1978 turčanský stroj na Martine, původně byla určena pro ČSD. Nakonec ale zamířila na vlečku firmy Korobeton v Zemňanských Kostolanoch. Firma se později přejmenovala na firmu Profix a v roce 2009 odkoupil lokomotivu inženýr Vladimír Kříž, čím začala její další provozní etapa. A Bůh ví, jak by to dopadlo, pokud ji nezakoupil. V roce 2010 prošla velkou opravou, byla kompletně vyčištěna, opraveny některé celky a na místo balastu byl dosazen parní generátor PG500, který je plně funkční a vlastně jediný funkční v celé této přehlídce lokomotiv, které jsou jim vybaveny. Lokomotiva dostala také nový nátěr, modroštědý inspirovaný vzorem určeným pro strojírenský veletrh, na kterém se tyto lokomotivy samozřejmě prezentovaly, když byly vyrobeny. Dnes má lokomotiva své zázemí v bývalém depu v Kladně, které patří společnosti IVK Loko a využívá je především při příležitosti jízdy zvláštních vlaků. Takže velký potlesk pro členy, kteří se starají o tuto lokomotivu a samozřejmě našeho Pilštyka Natočně. Tam nádherný stůl si uklidíme zpátky na paprsek. A samozřejmě budeme pokračovat. A to lokomotivou, která s tímto strojem tak trošku souvisí. Vy více znalí určitě tušíte, kterou řadu lokomotivy si vytáhneme. A samozřejmě vy, co nevíte, tak vám ji tak trošku představím. Ale na to si samozřejmě ještě musíme chviličku počkat, protože nejdříve musíme uklidit našeho Pilštyka, tak aby nám uvolnil cestu natočně, nebo spíše místo natočně, aby jsme si mohli vytáhnout další stroj.
No a my se vydáme do roku 1995. Společně s Choreography LV se skladbou Stars Paradise. Tato skladba právě v tomto roce vychází jako soundtrack filmu Nebezpečné myšlenky. A okamžitě se stává celosvětovým hitem číslo 1. Rok 1995 byl ve světě i u nás plný významných událostí. V květnu byl oficiálně otevřen Eurotunel, který spojil Francii s Anglií. V červnu jsme zažili smutnou událost u Krouny, železniční neštěstí, při kterém zahynulo 19 lidí. Stejně tak se zrodila nová digitální éra, první stránka Wikipedie a uvedení legendárního Windows 95 od společnosti Microsoft na trh. A právě v této době, kdy se česká společnost rychle měnila a fascinovala se Západem, vzniká i naše lokomotiva 714.014. Dobou atmosféru právě dokresluje tato skladba. Lokomotivy řady 714 jsou čtyřnápravové motorové stroje českých drah, které vznikly rekonstrukcí starších motorových lokomotiv řady 735 neboli lokomotiv T466.0 pilštiků. Dodávaných v 70. letech českými drámy přistoupily k modernizaci z důvodu nehospodárného provozu a rychle se zhoršující spolehlivosti těchto strojů. Přestože jejich věk nebyl vysoký. Problémem byl i licenční motor francouzské výroby Pilštik a nedostatek atypických náhradních dílů. Prototyp řady 714 vznikl v letech 1992-1993. Lokomotivní derku Brno a Louny využili se původní rámy i kapotáž a dostali dvojici motorů Lias. Další stroje byly přepracovány úplně. Z původní řady zůstaly zachovány pouze hlavní rám, podvozky. Vše ostatní bylo přepracováno. Zásadní změnou proti řadě 735 byla náhrada původního spalovacího motoru a trakčního dynama dvěma motorgenerátory. Původní francouzský motor nahradili dva přeplňování českým společem. Já se rozumím počkám s tím vstřikováním paliva Lias. Každý s výkonem 300 kW které umožnily maximální rychlost 80 km za hodinu. Lokomotivy byly vybaveny také elektrodynamickou brzdou. Celkem bylo vyrobeno 60 lokomotiv, 2 prototypy a 58 sériových kusů, z toho 27 lokomotiv mělo hmotnost 64 tun, zatímco 31 strojů bylo lehčích s hmotností 60 tun. Lokomotivy řady 714 jsou určeny především pro střední těžkou posunovací službu a lehkou traťovou službu. V provozu se často objevovaly na osobních vlacích neelektrizovaných úsecích, typicky s přípojnými vozy řady Dotax. Jedním z nejvýznamnějších výkonů je vozba osobních vlaků na posázavském Pacifiku. Pozitivně je hodnocena modernější vzhled, nižší hlučnost, lepší pracovní podmínky, strojvedoucího a ekonomičnější provoz. Přesto mají stroje i své nedostatky. Výkon motoru je relativně nízký a při plném zatížení nezbývá rezerva. Kvůli složitému propojení obou agregátů se také často objevovaly úniky kapalin. Tyto skutečnosti způsobily, že lokomotivy 714 nepatřily mezi nejoblíbenější stroje českých drah a jejich využití v nákladní dopravě je značně omezeno. V praxi si lokomotivy vysloužily i několik přezdívek díky barevné kombinaci. Připomenující známý sýr jsou označeny jako veselé krávy, někdy také vírník či vrtulník podle uspořádání ventilátorů a chladičů, případně Lego, kvůli vzhledu karosérie připomínající slavnou stavebnici. Naše lokomotiva 714.014 prošla rekonstrukcí v roce 1995 z původního stroje T466.048, který byl vyroben v roce 1975. Lokomotiva sloužila postupně v Klatovech, Jihlavě, Hlavičkové Brodě, Opavě a Olomouci. V roce 2021 prošla generální opravou a dostala nový lak, který dostala při výrobě. Dnes je doma v Děčíně, takže veselá kráva, dámy a pánové.
No, kluci upozorní, že jsem je nezmínil, tak to jsou členové Chebu, Chebský spolek, ano, je to tak? Který tady mají rosničku, nebo karkulku, kecám karkulku, ano, už na mě ukazuje 0,30, kterou jsme si představili při prvním točení, kdy se mi ty čísla taky pletou. Takže velký potlesk pro členy na Veselé krávě. Aby se to použili, pánové, oni mě tady hrozili, tak aby mě tady nezbyli večer. Já doufám, že jste spokojeni, pánové. Super, tak to je úplně výborný, protože bez strojvedoucích by to samozřejmě taky nešlo. No a my pokračujeme dále v naší přehlídce. Ještě máme 2 točení, ale 3 lokomotivy. To je takový chyták, tak schválně si na to přijdete. Budou 2 točení, ale 3 lokomotivy. No a my se vydáme do roku 1988, kam nás doprovodí žít jako kaskadér od Dalibora Jandy, který v tomto roce získal Zlatého slavíka. Na pražském výstavišti vystoupila kapela Depeche Mode z Británie. McDonald's otevírá první pobočku ve východní Evropě. Byl vypuštěn první počítačový čer a prvního startu se dočkal sovětský raketoplán Buran. No a teď už se pojďme blíže podívat na ponorku. Ano, slyšíte správně, ale není to ponorka, která brázdí moře, ale motorová lokomotiva řady 730, původně označená jako řada T457.0. Na začátku 70. let bylo jasné, že v československým dráhám chybí spolehlivé posunovací lokomotivy. Starší stroje jsou, jako byly hektory, rosničky nebo karkulky, už dlouhodobě nestačily a hlavně byly nespolehlivé, nebo spíše hydraulické lokomotivy obecně nebyly tak spolehlivé. Lokomotivy řady 740 a 742 byly nenáročné a spolehlivé stroje, ale měly jedno velké a omezený výhled při posunu. Proto vznikla potřeba nové generace se sníženými kapotami, lepším výhledem pro strojvedoucího a výkonem kolem 600 kW. Odpovědí byla právě tato nápravá lokomotiva s elektrickým přenosem výkonu, která od prototypu v roce 1978, které vyvilo ČKD Praha, tak se sériová výroba rozeběhla mezi lety 1985 až 89 a celkem vzniklo 59 lokomotiv. Do služeb československých státních drah zamířilo jen 17 lokomotiv, protože už se připravovala modernější řada 731 s elektrodynamickou brzdou. Ostatní stroje putovaly k průmyslovým podnikům, železničnímu vojsku nebo dokonce do Jugoslávie. Konstrukčně vychází ponorka z osvědčené řady 742 kocourů, oproti ní má ale výrazně snížené kapoty a typickou vyvýšenou kabinu, která zajišťuje lepší výhled pro strojvedoucího. Přezdívku ponorka, nebo spíše přezdívka ponorka nevznikla náhodou. Kabina má úzká, nízká okna, která připomínají právě výhledem z nich typ ponorky, nebo spíše ponorku. Navíc kabina strojvedoucího je dost utopená, takže vzhledem k lokomotivě připomíná, nebo vzhled lokomotivy připomíná právě ponorku. O pohon se stará 6válcový motor s turbodmykadlem, který pohání 4 trakční motory. Díky tomu má lokomotiva skvělé trakční vlastnosti při nízkých rychlostech a v posunu dokázala nahradit i některé těžší 6nápravové stroje. Na druhou stranu měl i své slabiny. Hlučný výfuk, pískající turbomykadlo, nepohodlné ovládání brzd a složité startování. Ty 2 startéry musely přesně zapadnout do uzubeného věnce. To se ne vždy úplně povedlo na poprvé, takže ty starty se vlastně opakovaly několikrát, než se povedlo lokomotivu nakopnout. I přesto se ponorky staly důležitým článkem naší železnice.
a připomíná dobu, kdy se hledala moderní náhrada za starnoucí posunovací lokomotivy. No a konkrétně naše lokomotiva 730-613 byla vyrobena v roce 1988, dodána do společnosti Válcovny Klub Chomutov na podnikovou vlečku. O 10 let později byla prodána místo úhrady dluhu do společnosti ZVVZ Milovsko, kde se však dlouho neohřála. V roce 1999 byla zakoupena Radkem Schauerem. Po nezbytných opravách byla lokomotiva z kraje roku 2000 i hned nasazována k dopravě osobních vlaků společnosti Viamont na tehdy čerstvě zprovozněné a první soukromé trati Sokol Kraslice. Na konci roku 2000 prošla lokomotiva generální opravou a byla opatřena slušivým reklamním nátěrem. Lokomotiva byla následně půjčována různým dopravcům až do roku 2007, kdy přešla do nové vzniklé společnosti Kladensko dopravní strojní SRO, KDS Kladno, kde je v provozu dodnes. Zajímavostí je, že je nejmladším strojem ve společnosti KDS, ale zároveň služebně nejstarší. V letech 2020 až 2023 prošla lokomotiva komplexní generální opravou, obdržela nový zajímavý nátěr, který odkazuje především na zážitkový vlak společnosti KDS. Pro tuto činnost se vždy vžil marketingový název Event zážitkový vlak. Takže to je naše ponorka, kterou si uvidíme zpátky na paprsek. Ano, jak už jsem říkal, tak se nás čeká poslední točení, ale ještě 2 lokomotivy. No a my si tenhle hit necháme znít ještě dále a přesuneme se, nebo spíše ještě zůstaneme pořád v roce 1900.
Thank you.